Chcete bydlet v klidné lokalitě nedaleko centra a mít jen pár sousedů? Chcete mít moderní a exkluzivně vybavený byt? S bytovým družstvem Crossing vyměníte šedivý panelák za atraktivní byt, který splní vaše nejnáročnější požadavky na funkčnost i estetické představy. Pokud hledáte klidné místo hned vedle centra, pak je ideálním řešením Villa River, která vám poskytne výhled z velkých teras na dominanty města. Tyto luxusní byty s bezpečným parkováním pro vaše vozy vybuduje družstvo Crossing na Milíčově ulici v Hodoníně a převede vám je do osobního vlastnictví za nejnižší možné ceny. Další obdobně řešený bytový dům vyroste na třídě Dukelských hrdinů nedaleko parku na Mírovém náměstí. Tyto projekty připravuje vítězný architekt soutěže Stavba Jihomoravského kraje. Crossing poskytuje komplexní služby od poradenství při výběru pozemku až po zhotovení stavby na klíč. V tomto profesionálním kolektivu najdete vstřícný přístup respektující vaše požadavky. Chcete bydlet v nové dimenzi a na úrovni 21. století? Pak je vaší logickou volbou bytové družstvo Crossing.